Svatý Otče, jménem svaté církve děkuji vaší svatosti za uskutečnění kanonizace a pokorně žádám vaši svatost, aby nařídila sestavit o ní apoštolský list. Nařizujeme. Monsignor Antonio Marto, biskup Leiria Fátima, poděkoval svatému otci za obřad kanonizace společně s postulátorkou kauzy svatořečení. Mše svatá nyní bude pokračovat zpěvem Sláva na výsostech Bohu.
Modleme se, Otče, ty jsi nám dal Panu Marii, matku svého syna, aby se stala i naší matkou. Slyšíme její naléhavé výzvy k modlitbě a oběti. Dej nám, abychom sloužili tvému království vždy tak, abychom se spolu s ní věčně radovali v nebi. Prosíme o to skrze tvého syna, Ježíše Krista, našeho pána, neboť on s tebou žije a králuje na věky věku. Nyní nastává liturgie Božího slova, zaposloucháme se do několika biblických úryvků. První čtení je vzato z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Leitura do Apocalipse de São João. O templo de Deus abriu-se no céu e a arca da aliança. Boží chrám v nebi se otevřel a ukázala se v něm archa jeho úmluvy. Pak se objevilo na nebi veliké znamení. Žena oděná sluncem, s měsícem pod nohama a s korunou z 12 hvězd kolem hlavy. Potom se objevilo na nebi další znamení. Veliký ohnivě rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy a na každé hlavě měl čelenku. Ocasem smetl 1/3 hvězd z nebe a svrhl je na zem. Ten drak se postavil před ženu, která měla rodit, aby pohltil její dítě, jakmile ho porodí. A porodila syna, chlapce, toho, který má vládnout všem národům železným prutem. Avšak její dítě bylo uchváceno do nebe, k Bohu, k jeho trůnu. Žena pak uprchla na poušť, kde měla místo připravené od Boha. Tu se mu slyšel hlasité volání v nebi. Od nynějška patří vítězství, moc a královská vláda našemu Bohu a panování jeho pomazanému. Palavra do Senhor. Jako odpověď žalmu zazní slova: Slyš, dcero, pohleď a naslouchej.
před evangeliem zaspívá zbor slova Šťastná jsi, Pano Maria, neboť ty spod křížem Pána dosáhla beze smrti mučednické palmy. Svatý otec udílí požehnání Jáhnovi, který následně bude přečítat úryvek ze 19. kapitoly Evangelia podle Jana.